Hra popisující z různých úhlů různé reálné i bizarní konflikty mezi mužem a ženou. Představení Mezi nebem a ženou uvede Severočeské divadlo v pondělí 7. listopadu od 19 hodin. V hlavních rolích se představí Diana Mourová, Martin Trnavský a Radim Novák. Slavný americký muzikál z roku 1956, to je My Fair Lady. Příběh o chudé květinářce Elize Doolittlové a arrogantním a nesnesitelným profesorem fonetiky Henry Higginsem, který se vsadil s přítelem, plukovníkem ve výslužbě, že z této prostořeké a umouněné měšťačky z nižší vrstvy udělá kultivovanou dámu, aniž by si někdo povšimnul, že není z vyšších společenských kruhů. Jak vše dopadne, se dozvíte v Severočeském divadle v úterý 8. listopadu od 19 a v sobotu 19. listopadu od 17 hodin. Čardášová princezna, jeden z největších operetních hitů z pera Emricha Kalmána, uvádí Severočeské divadlo v Ústí nad Labem. Doražte si vychutnat oblíbená a roztančená čísla, Vylíbezná děvčátka s tváří anděla, nebo To všechno láska, Bláznivá láska. Čardášovu princeznu uvádí Severočeské divadlo na svých prknech v pátek 11. listopadu od 19 hodin. Pohádkový příběh s podmanivou hudbou Petra Iliče Čajkovského, kde dobro vítězí nad zlem, kde se princezna probudí a všechno bude trochu jinak, než byste čekali, to je Spící krasavice. Spící krasavici uvádí Severočeské divadlo v Ústí nad Labem v neděli 27. listopadu od 15 hodin.